Tak samozřejmě, co se týče předvedené hry, si myslím, že hlavně v prvním poločase jsme hráli aktivně. Prakticky jsme domácí nepustili do žádné šance. Takže po té herní stránce nebo po tom výkonu v prvním poločase trošku víc. Druhým, když jsme měli malo na svých opačkách, takže z toho pohledu jsem nespokojený s výsledkem, protože si myslím, že jsme tady měli šance to, aby jsme to dotáhli do vítězního konce. Samozřejmě věděli jsme o tom, že Liberec hrál pohárový utkání, že může na ně přijít třeba umála nebo něco, ale na to jsme se neohlíželi, protože tohle je obšírný. My jsme prostě se měli s tím, že tady chceme budovat. Chtěli jsme tady budovat naplno, ale samozřejmě musíme ctít i kvalitu soupeře. Hráli jsme na současný mistrovi naší ligy, takže samozřejmě ten bod je pro nás cenný, ale říkám v průběhu toho zápasu nebo i ty šance, které jsme měli, většinou střely. Potom tam jedna šance Karla Kysela, hlavně nejvíc mě mrzí šance Jardy Zmrhala, kdyby to byla 100% šance, protože Víčík, jak jsem to viděl, už trošku riskoval, šel do středu hřiště, takže odkryl trošku ten roh. Jarda bohužel to netrefil, šel to přes, takže samozřejmě, jak už sebou takový mistra bod, určitě má svoji cenu, a na druhou stranu si myslím, že jsme měli na to, aby jsme tady zvítězili. Myslím, že ty zápasy, které jsme hráli, ať je to tady, ať je to v Ostravě, jsou mocí druhý poločas třeba v Mladé Boleslavi, tak si myslím, že ty výkony mají svoji kvalitu, že tam je odvaha, dali jsme prakticky 11 branek, ale z těch 6 zápasů prakticky ve dvou jsme neskorovali. Měli jsme na to šance i v Boleslavi, kde Karel Kysel měl 100% šanci a nedotáhneme to do toho vítězního konce. Takže samozřejmě, co se týče kvality, předváděný lidi jsem spokojený, ale s těma bodama, kolik jich máme, jsem nespokojený, protože bychom jich měli mít určitě víc.